Charita České republiky také v letošním roce pořádala již tradiční Tříkrálovou sbírku, která je největší dobrovolnickou akcí v České republice. Sbírky, která se od roku 2001 koná na celém území České republiky, se každoročně účastní kolem 50 tisíc dobrovolníků. Letošní výtěžek v Mimoni činil téměř 15 tisíc korun a již tradičně se do něj zapojily Mimonské skautky. Pane inženýre, další ročník Tří králové sbírky je za námi. Jaký byl? No, byl překrásný jako každý rok, protože skautky, které nám nejvíc pomáhají s letou sbírkou, převlečené za tři krále, byly skutečně obdivuhodné. A jejich přičiněním se nám podařilo v letošním roce vybrat jednu z nejvyšších částek v historii a je to skoro 15 000. Jestli se nepletu, 14 841 korun. Kolik skautek celkem se do této sbírky zapojilo? Tak to vám úplně přesně neřeknu, ale bude, bude to nejméně 10, 10 děvčat. Obyvatelé města mimo mě, si však stěžují, že již druhým rokem vám tuto akci nabourávají tři králové, kteří však s touto sbírkou nemají nic společného. To je pravda, to si stěžujeme i my. Máme s tím také špatné zkušenosti a tito falešní tři králové nám kazí tuto naši sbírku, protože bychom zřejmě vybrali i víc, kdyby se tady tato skupina nevyskytovala. Dostali jsme od občanů i informace o čísle automobilu, kterým jezdili tyto falešní králové a protože máme našeho zpřízněného čtvrtého krále na policii zde státní, tak jsme tam to číslo toho automobilu předali. Jak tedy ty pravé tři krále lze poznat? Tak, to se nejlépe pozná tady podle této pokladničky. Protože na té pokladničce musí být jednak symbol farní charity, to je tady ta červená nálepka, ale musí tam samozřejmě být taky pečetě městského úřadu s podpisy. Nemůžou tři králové vybírat do nějaké ošatky nebo misky, jak tomu bylo u těch falešných králů. A kdyby se chtěl někdo jako skutečně důkladně seznámit s pravostí těch králů, tak s těmi králi vždy musí jít dospělý člověk, který má takovouto průkazku vydanou farní charitou. Do kolika dnů byla sbírka rozdělena a čím byla završena? No, rozdělena byla cirka do deseti dnů. A završena, jako vždy, tedy byla takovým tím nejdůležitějším bodem, a to je návštěva Mše svaté v místním kostele svatého Petra a Pavla, protože tam tradičně i jako tři králové od místních věřících dostáváme do těch pokladniček největší částky, odtud budou ty pětistovky, které jsme tam napočítali. No a na co budou finanční prostředky využity? Tak v letošním roce půjdou ty peníze zejména na sociální automobil, který chce Farní Charita pořídit. Na to jsme tedy vybírali už i loni, ale nestačilo to ještě na zakoupení toho auta. Tak teď už se to snad povede. A to auto se bude využívat zejména pro dopravu postižených dětí do školy, k lékaři a kam budou potřebovat.